proti riskováním žádat nebudu. Tak. Ještě mám kuřecí maso. Hele, čuník. Ten má tři dokonce, ten má ksi výživnější maso, že to bude lepší. Já jsem s ním nevyskal. Jak to? Jak je to možný? Já to budu představit, jak je to možný. No jo, se stává. Hej, tady to je hezký, ten sněžný biom, tady bych si mohl udělat nějakou zimní chatu. No, v první řadě si dám normální barák, jako vylepším si tu chatu třeba, nebo tu chateč třeba, teda spíš spolu na tom stromě, nebo já si spíš udělám nový barák. Hej, jeskyně, bych potřeboval železo taky jako už. Něco pořádného nějaký. Uvidíme. Dvě torčky mám. Aspoň tři kusy, jo. Hej, co to tam svítí? Že by to byla láva, nebo to bude svý východ asi? Hej, uhlí. Zrovna se nebude hodit. Čech si chci upéct to maso. Jo, mohl bych si, jo, zapnout v tadyhle tohleto, že jo. Ale to se mi tak nelíbí, to vypadá pak tak jako přírodějíc. A fakt to vypadá líp, když je to daný na to moody. Člověk, když si to dám takhle, takhle to je, takhle hezky, prostě to světlo tam. Když si dám takhle, je to takhle, už to není tak hezký. Proto kdyby tam bylo normálně světlo, sice to ulehčí těžení, ale takhle to je prostě taky lepší. Teda aspoň mě to tak se víc líbí. Je to těžší, to asi jo, jako. Člověk potřebuje na to víc torčí, normálně s tím přisvětlením nepotřebuje ani torče. Čet, no to vidí v pohodě. Ale tady, když je člověk ve tmě, kde opravdu není světlo, tak je tam opravdu tma. A není to, že tam je světlo, jak prostě venku. Přemýšlím, že budu natáčet i redstone návody. Uvidím ještě. Uvidíme prostě, jak budu mít čas a tak. Ale mám to v plánu jako, takže. A no, uvidíme. I tady je to taky hezký. Creepři to už tak hezký není. Zombík. Aha. Ne. Tady, podoďme. Jo, tak to budu dělat. Pomoc. Ne, já nemůžu sprintovat. Jdou za mnou? Já, haha, vylákal jsem zombíky ven na ty uhořel. A tam je uhlí. A tady je creeper, a tam nahoře je další, no. Hej. Ne? Tady. A jo. Já mám vlastně to vepřový mas. To dává tak málo neupečení. Minimálně se mám jíst. Si to nebudu teď pést. Konečně něco jiného než zombíčí maso. Je to doufám ta džungle tady dlesa. Snad jo. To ještě. A už vím, kde je ten creeper. Tam dolů bych asi skákat neměl, no věděl jsem, že ne. Kota. Ne. Tady. Tak konečně se sem můžu podívat. Hej, to bude jídla. Dobře, že jsou tu ty čuníci.
No super, už jsem zase zničil meč, teda ne, zase, teda to je ten první meč, no ale tak to nevadí. Krokovou máčku fakt nechci. Já jsem si sebou nevzal crafting table. Ty jo, zase. To se mi stává hodně často tohle. Tak. No. Co jsem si to chtěl udělat? Jo, jasný, už vím. Ne, meč, jasný meč. No jo, no zase jsem zapomněl, co jsem si chtěl udělat. To mi stává hrozně často. Já si chci udělat sekiru. Udělal jsem si to krumpáč, to je... Pak mám strašně moc krumpáčů, který vůbec nepotřebuji. Já mám slepice. Mohl bych si udělat taky farmu. Jo, ne, ono už se zase stmívá, já zase jsem někde tady. To budu si možná muset udělat dočasný takový výhled zase tady. Ale nejdřív tady ještě si vezmu pár masa. Oj, kde je? Tady. Už na to zase není vidět. A, tady je to džungle. Snad. Nikde kolem, ale žádná jiná není, takže by měla být ona. Orbit, tam je ten sněžný byl, takže to bude ona. Rychle budu muset utíkat. Cukrovačtina. To si vezmu. Ne, kostlivec, to ne. Já nesnáším kostlivce úplně nejvíc ze všech. Mám je radši Endermana, protože ten aspoň neútočí jen tak, jenom když se na něj člověk podívá. To je jako v pohodě, že jo, Enderman to je kámo, že jo. Ale ten kostlivec, ten se mi nějak nelíbí. Ne, jakože by se vím, ale prostě střílí a člověk nemůže mu moc drhnout, teda jako buď, no. No, prostě, se mi zdá z nich nejtěžší. Že člověk sice kolem něj může kličkovat, ale mobové, který mě nejčastěji zabili, bude asi kostlivec. Má to risknout a skočit dolů? Ne! Dobrý. Uf. Proč dělám taky blbosti sem? Ej! Dobrý. Další vajíčko. Další slepice. Já jsem že někdy si čumík si často slepice. Já bych chtěl taky ovci. Kde mám ten svůj barák? Ty, já už jsem si říkal, co to tam je, ale to byl měsíc. Hej, ne! Tady se mi to nelíbí. No, zase kapel. Ne. Nesnáším tě. Uf, ty jo, to ubírá docela hodně. Já si fakt udělám... Ne, další kostlivec. Teď svůj barák fakt ani nenajdu. Takže já si udělám fakt dočasnej. Tentokrát v zemi. Bude se mi lepší. Něco tím to tady zacpu. Nebudu riskovat jen tak život. Dobrý, ještě že mám tady, že ještě aby se mi tady nespavnovali nějaký mobové, to bych fakt nechtěl. Maso mám v pohodě, mohl bych si udělat, no tak jo, tak já si tady zrovna udělám takový malý, si tady vytěžím. Bych si z toho mohl udělat nějaký lepší barák, ale tohle zase bych tady moc neviděl, takže asi ne. Upečeme si maso, protože to dává fakt hodně víc energie, teda jako prostě člověku to víc nasytí. Takže tak, to je zajímavé, jak to svítí. Že jako tak, no, protože jako mělo svítit, že to je jenom ten oheň.
Nevadí. Hej, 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 dobrý. Tak. Třeba tu najdu něco zajímavého. I když o tom silně pochybuju, tak něco se najde. Tyjo. Chtělo by to i písek, abych si tam udělal do toho svého baráku, teda do té svojí chatrče okna, protože je to tam takhle zaclaný tím všem možným, to není moc hezký. Života moc nemám, koukám, ale už se mi to, jo, už se mi něco upeklo, tak si můžu dát trochu. No tak. No tak to je škoda, to se s ní staví jeden na to. Rovnou si i to kuřecí upeču. Ale semínka, to abych mohl pak zasadit, udělat si farmu. No jo, no, to jsou ty večery. Kdy toho asi moc neudělám. No. Ještě dva se musí upéct. Že bych zkusil upéct střelný prach. No, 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 radši bych to nedělal. Za prvý to nejde. A za druhý by to jaksi explodovalo. Teda aspoň podle mě, ne, že bych tomu nějak zvlášť rozuměl, ale asi není moc dobrý nápad dávat tam střelný prach. A ah, to vypadá mnohem líp, je upečený. Ej. Už neslyším žádný zombíky, že už. No jo, no, tak slyším. Už jsem si myslel, že je ráno. A není ráno. Mohl bych si tady, já si to tady trochu ještě narazím na něco. Mohl se tady taky jakoby spory, tak to se si zakoupil. Už věděl, že je ráno. Ej. Tak ještě není ráno. Možná mi tam spadne nějaký zombík. Tak to je v pohodě, že? To jenom abych věděl, až se to tam rozsvítí, tak budu vědět, že jede. Tak. No, pro jistotu, sice se sem nikdo nedostane, ale tak. Teď se sem 100% nikdo nedostane. Už mám plný srdce. Už mám plný život, takže v pohodě. To je taký plýtvání to tam vrátí na tom kamene, ne? Tyjo, zase ty zvuky, zase ty zvuky. Někam se tady dokopu. Že bych tu našel něco zajímavého, tady najdu maximálně tak uhlí. A ah, zase říkal. Ne, že by uhlí nebylo zajímavý, samozřejmě. Uhlí je taky zajímavý. To se mi hodně hodí taky. Ale tak přece jenom jako... Železo už by se mi celkem hodilo. A mám málo místa na disku. Což nemám na výběr, ale... Bohužel budu muset asi to pro dnešek nechat. A uvidíme, dneska jsem toho natočil hodně. Ale budu muset prostě to vyrendrovat a tak. Protože to zabírá strašného místa opravdu. Natáčím to fraps a skoro k tomu fraps a fakt to zabírá hrozně moc. Jsem mal složku s videama, co jsem natáčel, tak to zabíralo fakt 180 GB. Což jako, to nemám tolik místa, jako mám terabajtový hard disk, ale stejně. No nic, takže to bude pro dnešek všechno. Doufám, že, vám, že se vám to líbilo a lajkujte, dejte odběr, komentujte, pište prostě, jestli se vám to líbilo tohleto, jestli nemělo nějaký blbosti a takový. A taky si mě můžete přidat na Facebook, si nečekajte nás video, už jsem to říkal, ale pro jistotu to ještě připomínám. Odkaz na Facebook stránku bude v popisu videa. Takže se loučím. Čau.